Ale všichni v tomhle videu se podíváme na 5 zajímavých akcí a začneme hned u té první společnosti, což je Issuer Direct. Ta společnost je poměrně malá, ta tržní kapitalizace je pouhých 103,95 milionů dolarů. Takže se jedná o poměrně malou společnost, která se obchoduje za 38 násobek zisku. Což je relativně vysoký násobek, když si ale vezmeme v potaz to, jak ta společnost roste, jak co se týče tržeb, tak co se týče zisku, tak to naopak může vypadat pořád zajímavě, i tento relativně vysoký násobek. Když se podíváme na vývoj ceny této akce, tak si můžeme všimnout, že v roce 2008 velká finanční krize opravdu zasáhla tuto společnost. Ale jakmile se ta ekonomika dostávala zpět do normálu, tak ta společnost zažívala neuvěřitelný růst. A i když to šlo nahoru a dolů, tak ta návratnost pro investory byla velmi dobrá. A čím se vlastně tahle společnost zabývá? Ta společnost se zabývá komunikací s investory. V podstatě, když vy máte nějakou svou společnost, a řekněme, že ta vaše společnost není prostě veliká jako Apple nebo Microsoft, ale je to prostě nějaká menší společnost s tržní kapitalizací třeba okolo 100 milionů dolarů. Tak pokud jste veřejně obchodovaní, tak vy pořád musíte splňovat různé ty compliance věci a v podstatě podávat ty reporty různé, to znamená kvartální výsledky, roční výsledky a prostě posílat ty reporty na SEC a mít tu komunikaci vůči investorům nějakým způsobem zařízenou. A pro spoustu z těch firm je prostě jednodušší najat nějakou společnost, které to budou dávat a jakoby outsourcovat, než aby prostě si to sami řídili pomocí nějakých zaměstnanců v té společnosti. A přesně tohle zprostředkovává Issuer Direct. Ta společnost v podstatě umožňuje ostatním společnostem tu komunikaci s investory a s úřady. A myslím si, že to je prostě jako velmi solidní služba, jo? Že spousta biznisů, spoustě podniků, které jsou prostě menší, tak těm se mnohem víc vyplatí prostě outsourcovat tady tuhle část jejich podnikání nějaké firmě, která jim to prostě zařídí a oni se o nic nemusí starat. Ta firma má navíc velmi silnou finanční rozvahu. Když se podíváme na cash and cash equivalents, tak ta společnost má nějakých 24 milionů dolarů v hotovosti, což je skoro čtvrtina tržní kapitalizace této společnosti. A když se podíváme na nějaké dluhy, co ta společnost má, tak ona v podstatě žádné nemá. Jo, nemá žádný dlouhodobý dluh, je tady velmi jako malá částka 1,6 milionů. A když se podíváme na free cash flow této společnosti, jak si můžeme všimnout, že ten cash flow se zvýšil velmi závratně v posledních 2 letech a dává to smysl především, když se zamyslíme nad tím, kolik společností šlo na burzu nově prostě v těch letech 2020-2021. To byly prostě velmi dobré roky pro to, aby nějaká společnost vstoupila na burzu. A to znamená, že i biznesu, i tomu podnikání této společnosti se logicky dařilo, protože více společností potřebovalo ty produkty od této společnosti. Takže díky tomu samozřejmě rostl i free cash flow té společnosti. Nicméně, když budeme brát, že ta společnost by měla 4,5 milionu dolarů ve free cash flow a odečetli bychom si od této tržní kapitalizace tu hotovost a brali bychom, že tedy ta tržní kapitalizace minus hotovost, co ta společnost má, je nějakých 80 milionů dolarů, tak už se ta společnost začíná obchodovat za relativně zajímavý násobek někde okolo 18-19 free cash flow. Je zde ale opět ten problém v tom, jak moc tato společnost bude růst, když si vezmeme, že spousta společností už šla na burzu, protože spousta management je většinou prostě chytrý a dokáže velmi dobře určit ten čas, kdy vstoupit na burzu, kdy ten trh je ochotný za tu jejich společnost nabídnout tu velmi vysokou valuaci. A ta doba právě byla. Ta byla před rokem, před 2 rokama, kdy strašně moc společností šlo na burzu. Momentálně, když vlastně úrokové sazby jsou vysoko, tak ten trh není ochotný oceňovat ty společnosti, které vstupují na burzu tak vysoko. To znamená, že méně společností pravděpodobně v následujících letech bude vstupovat na burzu. A to samozřejmě může mít dopad na růst tržeb a zisku této společnosti. Další společnost už pravděpodobně znáte, jedná se o společnost Alphabet neboli Google. Je to rodičovská společnost Google, Waymo, YouTube a snad milionu dalších produktů.
Té společnosti se v minulém roce moc nedařilo, návratnost za minulý rok byla záporných 33%. Nicméně, když se podíváme a podíváme se na ten nějaký dlouhodobý graf a zapojíme si do toho grafu i tržby a free cash flow té společnosti, tak si můžeme všimnout, že ten free cash flow i tržby té společnosti jsou na velmi dobré trajektorii. I když tady byl ten, řekněme, abnormální růst způsobený tím rokem, kdy tady byl covid a té společnosti se až extrémně dařilo, tak si pořád můžeme všimnout, že jakoby ta křivka je mnohem výš než ta momentální cena té akcie. A i když to samozřejmě může značit jenom nějakou kompresi, co se týče násobků, za které se ta firma obchoduje, může to také značit, že ta firma může být zajímavá investice. Za těch posledních 5 let byla návratnost akcí nějakých 90%, nicméně růst tržeb byl 132% a růst ve free cash flow byl skoro dvojnásobný, tedy 180%. Pokud budeme předpokládat, že růst free cash flow společnosti Alphabet bude každý rok v následujících 5 letech 13% a budeme požadovat návratnost za rok nějakých 10%, tak se ta akcie obchoduje velmi blízko té hodnotě té akcie. Ta cena je momentálně nějakých 96 a ta hodnota v takovém případě by byla nějakých 99. Zde je ale nutné podotknout, zda opravdu si myslíme, že Alphabet bude schopný růst free cash flow tímto tempem. Pokud se podíváme do historie, tak ta společnost to byla schopna dosáhnout a byla schopna růst i mnohonásobně vyšším tempem, především ten free cash flow. Tady například rostla prostě abnormálně vysokým tempem, 56%, a to už nerostla z vůbec žádných malých čísel ta společnost. Nicméně je otázka prostě, jak to bude dál do budoucna. Mně osobně se tedy zdá ten růst ve free cash flow pořád poměrně vysoký. 13% je dle mého názoru poměrně vysoký růst, zvlášť když prostě vezmeme v potaz to, že v posledním kvartálu například free cash flow té společnosti oproti předchozímu roku klesl o nějakých 10%. Z dlouhodobého hlediska si pořád myslím, že Google je velmi zajímavá společnost. Nicméně osobně si myslím, že ta valuace je pořád ještě trošku vysoká. Další zajímavá společnost je společnost Zoom. Tuto společnost asi nemusím představovat, jelikož všichni z nás zažili pandemii COVID a všichni z nás zažili ten přechod do nějakého virtuálního světa, ne tedy metaverse, ale do toho virtuálního světa, kde máme meetingy s našima kolegama anebo s rodinnýma příslušníkama. Zoom prostě byla ta společnost, která to vyhrála díky pandemii. Ta společnost zažila explozivní růst, jak co se týče tržeb, tak i co se týče free cash flow. Můžeme si to tady zobrazit a uvidíte, že ty tržby vzletěly prostě i ten free cash flow strašně rychle nahoru. Samozřejmě, díky pandemii to dává smysl. Spousta firem najednou musela přejít do toho světa, kdy ty videokonference prostě vládly napříč meetingy té společnosti. A cena té akcie v podstatě následovala tento trend, kdy ty akcie se dostaly až přes hranici $500 za akcii. A momentálně se ta akcie obchoduje za nějakých $72. Ta návratnost za poslední rok u této společnosti je minus 65%, což je velmi špatné. Nicméně, ta společnost by teoreticky nemusela být tak špatná sama o sobě. Když se nad tím zamyslíme, prostě tu videokomunikaci, já osobně plánuji používat dál, já osobně preferuji ten mod, kdy prostě hybridně jdu někdy do kanceláře, někdy pracuju z domu a prostě mám ty meetingy online přes nějaký software jako třeba Zoom. A osobně si myslím, že do určité míry bude Zoom schopný si udržet ty zákazníky, které získal díky pandemii. Pokud budeme předpokládat růst ve free cash flow nějakých 8% po následujících 5 let a budeme mít stejné další podmínky, co se týče počtu akcií a 10% požadovanou návratnost roční, tak ta akcie se momentálně pohybuje někde 10% pod tou hodnotou té akcie. Zde je ta otázka, jestli si myslíme, že Zoom ještě má tolik místa k růstu, a nebo už prostě vyčerpal ten svůj potenciál, co se týče toho trhu. To znamená, zda už jakoby Zoom si nevyčerpal ten jejich, řekněme, balíček potenciálních zákazníků. Já osobně si myslím, že ta společnost ještě může růst, ale že už to rozhodně nebude nějaký dramatický růst, jaký například předpokládá Cathy Wood, což je Zoom je jedna z jejich nejoblíbenějších akcí. Ona dokonce zveřejnila ten takzvaný výzkum, který
ARK Invest udělalo ohledně této akcie a já jsem se na to díval a myslím si, že tady spousta těch čísel je velmi, velmi, velmi optimistických. A já osobně si myslím, že třeba ten růst může být v těch jednotkách procent u této společnosti, co se týče free cash flow. Nicméně rozhodně neočekávám, že by ta společnost rostla dál nějakým zběsilým tempem. Osobně si tedy myslím, že bude zajímavé sledovat, jak ta společnost bude schopna růst z tohoto bodu, kde už v podstatě strašně moc lidí zná ten její produkt a strašně moc firem a zákazníků už ten jejich produkt používá. Zda ta společnost bude schopna nějakým způsobem dále zvýšit tu monetizaci těch stávajících uživatelů a zda bude schopna přilákat nějaké nové uživatele. A pokud to ta společnost dokáže, tak si myslím, že ta společnost se momentálně může obchodovat za poměrně zajímavou valuaci. Další dle mého zajímavá společnost je společnost Adobe. Adobe opět nepotřebuje velké představování. Ten jejich Creative Cloud je prostě produkt, který je používán prakticky každým, kdo vytváří nějaký obsah, ať už online, nebo já nevím jak. A samozřejmě jsou lidé, kteří třeba se Adobe vůbec nevystaví, ale myslím si, že drtivá většina lidí je především profesionálních, řekněme, tvůrců, používá nějaké produkty od Adobe. Ta návratnost akcí společnosti Adobe za poslední rok byla záporných 51%. A když se podíváme na nějaký dlouhodobější trend, tak si můžeme všimnout, že ta společnost v podstatě roste stejně jako její free cash flow. Ta společnost udělala velmi důležitý krok, kdy před x lety, kdy ta společnost se rozhodla přejít od toho modelu, kdy prodávala ten software v podstatě jednou, jako tu licenci, kdy jste si koupili Photoshop a měli jste prostě Photoshop, a přepnuli to v podstatě do toho subscription, kdy vy jste si koupili Photoshop, ale každý měsíc jste museli platit za Photoshop. To znamená, že ty tržby a ten free cash flow té společnosti je díky tomu si myslím mnohem více predikovatelný. A celkově to byl určitě jako velmi dobrý krok, který management v tomto případě udělal. A ta společnost nadále roste poměrně závratným tempem. Opět je zde ta otázka, zda ta společnost dokáže růst tím stejným tempem, jakým dokázala růst v minulosti. Pokud já budu věřit, že ta společnost bude mít růst ve free cash flow v následujících 5 letech 17%. A zase nechám ty parametry úplně stejné jako u těch ostatních akcí, tak se ta společnost obchoduje přibližně za tu stejnou hodnotu té jedné akcie. Jo. Ta cena je přibližně stejná jako ta hodnota. Tím, že vlastně ten průměr za posledních 3 let je, co se týče růstu free cash flow i co se týče růstu tržeb, tak je vyšší. Jo. Ten růst je, co se týče tržeb, 20% a ve free cash flow je 22%. Ta společnost si dlouhodobě udržuje poměrně vysoký profit margin, což značí, že ta společnost opravdu má nějakou konkurenční výhodu. A nedávno třeba ta společnost se rozhodla udělat akvizici společnosti Figma, což je produkt, který já používám skoro na denní bázi. A je to produkt, který se mně osobně poměrně líbí. A Adobe tuto firmu koupila za poměrně vysokých 20 miliard dolarů, což je, i když to porovnáme vůči čistému zisku Adobe, tak to je prostě obrovská suma za takovou společnost. A samozřejmě to koupila především kvůli tomu, že Figma byla jako konkurence, potenciální konkurence Adobe a jejich Creative Cloud. A proto také byla Adobe ochotná zaplatit tak vysokou částku za tu firmu. Nicméně myslím si, že to dále a dále upevní to postavení Adobe a že ta firma bude dál a dál úspěšná. Poslední zajímavá společnost, na kterou se podíváme v tomto videu, je společnost PubMatic. Je to společnost, která se opět pohybuje podobně jako Google v tom ad prostoru. Návratnost akcí této společnosti byla v posledním roce strašná, minus 60%. A je to jedna z těch společností, která právě využila ten rok 2020 k tomu, aby šla na burzu a vstoupila na tu burzu za poměrně vysokou valuaci. Nicméně od té doby se ty akcie propadly na mnohem rozumnější cenu. A myslím si, že najednou dává smysl se opět podívat na tu společnost, zda náhodou se neobchoduje za nějakou zajímavou valuaci.
můžeme se podívat na více informací o podnikání té společnosti přímo v tom filingu, který ta společnost musí podávat americké komisi pro cenné papíry. Když se na to podíváme, když si tohle celé pročteme, tak se můžeme dozvědět, že ta firma se v podstatě pohybuje v reklamním prostoru a spojuje nějaké inzerenty s nějakými, řekněme, médiami a nějakými vydavatelstvími aplikací prostě, které chtějí nějakým způsobem monetizovat ty jejich uživatele a prostě zobrazit jim nějaké reklamy. Jinými slovy, ten business model je velmi podobný Google a jak já to tady čtu, tak mám problémy najít ten rozdíl mezi tím, co dělá PubMatic a mezi tím, co dělá Google. Nicméně, když já půjdu zpátky a zkusím si spočítat discounted cash flow této společnosti, s tím, že opět budu předpokládat ten 13% růst ve free cash flow, podobně jako u společnosti Alphabet, tak ta hodnota té jedné akcie je o 50% vyšší než ta cena, za kterou se momentálně obchoduje. Je tady tato otázka, zda ta společnost je natolik kvalitní, aby si zasloužila nějakou investici. Nicméně zdá se, že ta společnost byla schopna růst. Minimálně v té době pandemie se té společnosti poměrně dařilo. A ta společnost se dokonce udržuje i poměrně solidní profit margin. Nicméně, co mě se osobně rozhodně nelíbí, je to, jak moc management prodává akcie té společnosti. Když tohle vidím, tak to je něco, co prostě opravdu nechci vidět, kdy v podstatě všichni členové toho managementu prostě skupinově skoro až prodávají ty akcie té společnosti v podstatě od té doby, kdy ta společnost šla na burzu až doteď. Samozřejmě u těch společností, které šly nedávno na burzu, to dává smysl, že spousta z těch insiderů prostě chce se zbavit těch akcií a proto vlastně ta společnost jde na tu burzu, aby ti insideri mohli jako prodat nějaké ty akcie a získat nějaké řekněme dolary. A u těchto společností je to jako typické tohle vidět. Nicméně, když ta cena té akcie se propadla o nějakých 60-70% oproti tomu vrcholu, tak jakoby, kdybych byl management, tak bych možná jako a věřil opravdu té společnosti, tak bych asi za tuto cenu jako neprodával tu akci. Nicméně pořád se to zdá být zajímavá společnost pro to, aby se ta společnost dál nějakým způsobem zkoumala. A já osobně si rozhodně plánuji přečíst celý ten poslední report, který ta společnost dělala, a zjistit si vlastně více o té společnosti. No a to je pro dnešní video úplně vše. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ho můžete dát like, samozřejmě mi to pomůže. A doufám, že jste díky tomuto videu aspoň narazili na nějaké společnosti, které potenciálně budete moct dále zkoumat. Díky moc, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.